Dobrý den, a opět vás vítám u mého videa. Dosud z nezjištěných příčin vám řeknu, jak se jmenuji se Josef Chadrabás. Vítám vás u mého videa. Budu váš nový youtuber a nevím, jestli to vůbec pomůže. Dnes vám řeknu něco o sobě. Jmenuji se Josef Chadraba, je mi 13 let a mám rád jízdu na snowboardu, prostě takový ty zimní sporty, ale i někdy nějaký letní. Co nemám rád, je, že se třeba lidi, jako že si někteří lidi se proti mně třeba spikli nebo tak, jo, to vůbec nemám rád. Jako. Další věc je, že několik věcí budu natáčet, to bude jako video, jako je hry, parodie ve filmech, já nevím, ještě normální o mně videa, takové věci, jako je třeba, že máte třeba balónek a děláte s ním různý pokusy, jo, tak několik takových věcí vám já teďka jakoby můžu v takových videích říkat. No, co bych vám ještě tak řekl? Ty videa se budou zdávat na můj kanál Chadraba Pepa 2003 a měl bych jenom, já nevím, i když budu mít hodně jako odběratelů a tak, a budu mít nějaké lajky, tak vám budu nahrávat speciální videa a třeba bych se domluvil rovnou i s váma, dohodli bychom se, kdy bychom se setkali a i s váma bych natočil krátký, možná i dlouhý video. Když budu mít od vás víc lajků, od vás lidí. Když budu mít hodně, tak se s některýma setkám, natočíme video, dám ho na YouTubeko a můžete dávat zase lajky, sdílet, všechno. No a to je tak asi teďka všechno. Tohleto první video má být jenom o tom, jak se s váma, že vám řeknu, jak se jmenuju, něco o mně vám řeknu a tak. Další video, to bych měl mít zanedlouho, budu nahrávat hru, několik minut a myslím, že i tady ten týden by to mohlo být, jo, takže vám hlavně řeknu, sdílejte a nebojte se ničeho hlavně, jo. Můžete sdílet, když třeba to tak napište mi do komentáře a tak mi napište třeba, že to bylo hnusný, já se na vás zlobit nebudu, to je úplně logický. Jinak vám řeknu, že na Facebooku se jmenuji normálně Josef Chadraba, mám tam takovou fotku, kde jsem v kapuci a tak, možná tak uvidíte ty moje, jo. No a to je, myslím, vše, no, co bych vám o sobě řekl. No, tak to je asi tak vše, ale tak, že jo. Užili jste si, je to 3 minuty, sice dlouhý video jsem nahrával 3 minuty, ale snad vám to přijde vhod. No, já se jinak tady teďka nacházím ve Zvěrkovicích, určitě Zvěrkovice u Moravských Budějovic znáte. No a tam prostě já i bydlím. Jo, tak, jak jsem říkal, sdílejte, nebojte se ničeho, napište mi třeba na Facebook do komentáře, nebo to přidejte si mě a pište třeba u mě, jaký to bylo, jestli to bylo hezký, hnusný, dalo se, nedalo, mně to úplně je jedno, jo. Je to první video, okomentujte mi tohleto, co teďka říkám, fakt, můžete ne. Znám i lepší youtubery, znám i horší youtubery, takže já jsem jakoby mezi nima, že jsem dobrý i to. Říkám vám, jsem teprve začátečník, jo, ale už tomu tak trochu rozumím, takže říkám, další video bude dneska, budu natáčet, dneska, max zítra, ale tady ten týden by to mělo být, jo. Tak, ahoj.